Mezinárodní festival dokumentárních filmů zaplní podzimní Jihlavu již po 26. V minulých dnech byl zveřejněn kompletní festivalový program, který letos nabízí 376 filmů vybraných do 22 festivalových sekcí. A my už jsme teď ve spojení s Markem Hovorkou, ředitelem festivalu. Dobrý den. Dobrý den z Jihlavy. Jaká tedy bude 26. filmová Jihlava? Co všechno jste připravili? Tak jaká bude, uvidíme, ale připravili jsme opravdu velmi plný program. V konečném součtu Jihlava letos uvede 376 filmů ze všech koutů světa, ale to číslo není to nejdůležitější. Už jenom Česká radost, která má v sobě 21 filmů a jeden VR český projekt, opravdu překypuje výjimečnými tituly. Například snímek Návštěvníci, natočený při pobytu české vědkyně na nejzdálenějším severním obyvatelném místě na Špicberských ostrovech, nebo třeba Sami doma, první česká mužská bromance. Vtipný, ale i takový tázavý film na téma mužů, mužské identity v době pandemie. Ale těch filmů je opravdu mnoho. Z těch zahraničních můžeme jmenovat například snímek, který společně se svým synem natočila čerstvá držitelka Nobelovy ceny za literaturu Annie Arnault, Rocky Super 8 a spoustu dalších filmů. Filmová Jihlava je známá nejenom svými filmovými překvapeními, ale také bohatým doprovodným programem, takže i na ten se musím zeptat, na co nás letos pozvete do Jihlavy právě z části doprovodný program. Tak svou speciální platformu má na festivalu Inspirační fórum, takový festival myšlení, který hned v úterý začne z ostra, a to je diskuze prezidentských kandidátů, kterou bude moderovat dosluhující primátorka Karolina Koubová a dokumentarista Ivo Bystřičan. Všechny diskuze Inspiračního fóra probíhají v Horáckém divadle, v prvním patře ve Zkušebně, a všichni se jich mohou zúčastnit, jsou na ně srdečně zváni. Další celý den ve středu se například budeme věnovat tématu Ukrajiny, tématu, které zasáhlo do životu nás všech. Přijede například ukrajinská dokumentaristka Alisa Kovalenko, která ne metaforicky, ale doslova musela vyměnit kameru za zbraň, protože se stala jednou z mnoha žen, které jsou aktivní v ukrajinské armádě. Vy jste pro letošní rok připravili také vůbec první film pracující s virtuální realitou, tedy takzvanou VR. O co přesně jde a na co se mají diváci připravit? Tak Jihlavský festival se věnuje VR filmům nebo instalacím již asi 8 let, ale letos poprvé jsme se rozhodli z toho udělat soutěž a zároveň jsme se rozhodli podpořit český projekt režiséra Ondřeje Moravce Tmání, který byl asi před měsícem poprvé představen na festivalu v Benátkách, což je festival, který má nejlepší VR program na světě a setkal se tam s velkým ohlasem. Tak nás těší, že Jihlava může být tím festivalem, který tento český projekt uvede do českého prostředí. A tento projekt Tmání, virtuální instalace, které se účastní až 4 diváci, kteří se nasadí na hlavu ty takzvané brýle, ten okulus, ale není to klasický film. Ty diváci vlastními gesty nebo slovy rozhodují o tom, co ta hlavní postava bude dělat. V tom je to zajímavé, že to je interaktivní. A téma tohoto projektu je deprese. Vlastně Ondřej Moravec se právě tou formou virtuální reality rozhodl zprostředkovat vlastní deprese lidem, kteří se ho už asi 15 let ptají, a co to je ta deprese, co tě trápí. A on to nikdy nedokázal popsat, až to vedlo k tomuto výjimečnému VR projektu. Letošní Jihlava nezapomene ani na to nejmladší publikum, již po 6. ožije v oblastní galerii Vysočiny na Dolním Masarykově náměstí platforma Jihlava dětem. Jaký bude program právě v této dětské platformě? Máme dvě novinky. První novinkou je, že kromě takzvaného dětského programu máme i speciální program pro teenagery, který se jmenuje Jihlava Vibes, a zveme všechny středoškoláky. Doteď to bylo tak, že nedospělí diváci do 15 let mají akreditaci zdarma. Letos jsme se tu hranici rozhodli posunout až na 19 let, pokud studují střední školu. To znamená, pro všechny studenty základních a středních škol je festival zdarma. Stačí přijít s IC kartou nebo jiným potvrzením o svém studiu. A ten program je právě rozdělen, buď to na to mladší nebo na to dospělejší publikum. Vždy nabízí různé koncerty, divadelní představení, nebo právě, což je ta druhá novinka, setkání s filmaři, kteří budou vyprávět
o svých filmech, zprostředkovávat tu zkušenost, ukázky z filmu a zkušenost z natáčení. A kromě toho jsou součástí programu Jihlava dětem a Jihlava Vibes i různé workshopy. Oblíbený je například fotografický workshop s Nikonem, nebo letos poprvé bude i skateboardistický workshop. Prozradili jsme, co chystáte pro filmové fanoušky, prozradili jsme, co chystáte pro dětské publikum, řekli jsme, jaké budou workshopy, ale nesmíme zapomenout na doprovodný hudební program, to znamená tedy ta hudební část. Co je letos nachystáno? Možná můžeme zmínit i divadla, diváci, návštěvníci se mohou těšit například na Kabaret 205 nebo divadlo Husa na provázku. Všechny doprovodné akce jsou přístupné buď to s akreditací, anebo na základě jednorázové vstupenky, kterou si zájemci mohou zakoupit, to platí konec konců i pro projekce jako takové. A co se týče hudebního programu, tak letos pro nás Pavel Klusák připravil speciální retrospektu nebo profil slovenských kapel. To znamená, letošní Jihlava nabídne to, co je opravdu živé a aktuální v současné slovenské hudbě. Říká Marek Hovorka, ředitel festivalu, který se s námi spojil a pozval nás na filmovou Jihlavu. Díky za informace, ať letošní festival opět dopadne na jedničku a budeme se těšit na další zajímavé informace z filmové Jihlavy. Děkuji a nashledanou. Moc děkuji za pozvání a těším se na vidění v kinech. Hezký den.